buňky lidského těla používají nesčetné množství různorodých bílkovin provádění celé řady biologických pochodů důležitých k zajištění správného chodu organismu. Aktivované proteiny tepelného šoku pomáhají poškozeným bílkovinám navrátit jejich správný tvar, v němž mohou plnit svou biologickou funkci a umožňují tak buňkám přežít krizové situace. Genetická informace jednoho z těchto proteinů obsahuje několik sekvencí spouštějících reakci na konkrétní typ škodlivého vlivu. Oblast s posloupností nukleových bází guanin, adenin, adenin vyvolává odpověď na příliš velký nárůst teploty. Zatímco jiný úsek s posloupností cytosin, thymin, spouští reakci na přítomnost umělého elektromagnetického pole. Pro minimalizaci rizika vniku nebezpečných látek jsou cévy mozku obaleny speciální ochrannou vrstvou oddělující obsah krevního řečiště od citlivého prostředí nervových buněk. Nejsilnější účinky na zvýšení propustnosti této hematoencefalické bariéry vykazuje mobilní signál 10 000krát slabší, než povolují současné limity. Zvýšená propustnost hematoencefalické bariéry následně umožňuje proniklým molekulám poškozovat mozkovou tkáň. Neustálý pohyb elektricky nabitých látek vytváří elektromagnetický šum, způsobující kolísání velikosti membránového potenciálu. Nemocné buňky mají snížený membránový potenciál a zároveň vyšší šum. Během nemoci tak vzrůstá citlivost našeho těla vůči škodlivým účinkům elektromagnetických polí.